nevím, já. Nevím, já. Je to asi tak. Z půlky, z náhody a z půlky z toho, co někde. Nevím, kam se to třeba, jak se to tak do sebe různě, postupně, pořád, den co den, jak se to tu víc a víc, já nevím, proč já nevím. Teď, když si třeba střihnu kvůli tomuhle okamžiku, třeba teď! Tak já nevím, já potom ani předtím chytnout se to nedá, se ani kus se nedá.